No? Ale to byl tvůj hlavní úkol. Kámendové. Můžu jen já. Pojďme, pánové! Jo! Simulonce, když tam nic nemáš, co si moluješ? Ty jsi riskovaný život tam, na tenkým ledu. A nic tady nemáš, nic tady není. Jsi simulán. Je to simulán. Povoluj si tu fotu. Napiš to, abys aut. Pane, prosím tě. To pak bolí, ale. Dělám to rád. Má porada tento polární hlavu, to když můžeš tady se hlavou. Počkej, padaj! Prosím tě, tu mapu nám nesměs, podle čeho pak půjdeme. Kousat tě na ruce, dělat ti snídaní, říkat ti opice, platit ti výdaje, prdět si ve vaně, kvůli tvé pověsti, porvat se v hospodě, nosit ti lekníny, vrtat ti police, jsme časem kalení, šrouby a matice. Šťastný, tak si zapište. No! Já jsem tak chytrej! Mezi zemí a nebem ale náladu mi to zvedlo.